Nazdar lidi, tady na Kaši a rád bych vás tímhle svým videem pozval na 4Camps, na který, jak dobře víte, tak jezdím každý rok a ani letos tam nebudu chybět, a to tentokrát konkrétně ve Velešíně. Budu tam všechny turnusy, takže se na vás velice těším a pokud přijedete, tak se za mnou samozřejmě nezapomeňte stavit a pokecat a všechno možný takovýho, takže budu se na vás velice těšit. Do popisku vám dávám odkaz na stránky 4Camps, abyste si mohli vybrat, na který areál, popřípadě na který camp pojedete. Je tam obrovský výběr, je tam videocamp, je tam playcamp, je tam movecamp, je tam mixcamp, pokud byste nevěděli, co si vybrat, tak ten je všechno dohromady a je tam spousta dalších kempů, jak pro kluky, tak pro holky, no a rozhodně se na vás na všechny těším, takže odkaz dole popisku na ty stránky, tam najdete přihlášky, no a já se s vámi uvidím, takže čau čau.